Příslušníci sledovací skupiny jsou rozestaveni tak, aby nenarušili konspiraci. Po příjezdu vlaku pokračuje za objektem jen jeden příslušník. Ostatní nastoupí do vagónu jinými dveřmi. Rozmístění příslušníků sledovací skupiny bylo v našem případě následující. Sledovač číslo 1 zaujal místo u dveří. Sledovač číslo 2 zaujal místo ve druhé části vagónu. Sledovači číslo 3 se podařilo zaujmout místo v blízkosti objekta. Během jízdy objekt navázal kontakt se sledovačem číslo 3. Po výjezdu ze stanice je úkolem pracovníků útvaru sledování prověřit sociální zařízení v blízkosti objekta, kde nejčastěji dochází k předávání signálů.